Občanské sdružení AV Roma bylo založeno v roce 2011, ale první myšlenka tady s Péťou byla v roce 2010. A proč název AV Roma? No, AV Roma v překladu do češtiny znamená jiní Romové. My jsme to všechno chtěli dělat jinak. Protože my, když jsme zakládali spolek, tak jsme se spojovali, vlastně kontaktovali jsme ostatní spolky pro romský, hlavně romský organizace a zjišťovali jsme si, co můžeme, jak to můžeme dělat, protože jsme o tom nevěděli vůbec nic. A když jsme zjistili, že 9 z 10 spolků tu práci dělá hlavně jenom proto, aby uživili sami sebe, tak se nám to nelíbilo. Protože nám připadalo, že ty romské spolky, které jsou už byly založeny nebo jsou založeny a berou ty dotace, vlastně ten romský problém vítají. Oni ho vítají, oni na něm žijou. Oni se ho nesnaží řešit. Oni se na něm snaží vydělat. Takhle, ten fotbal vlastně nás donutil k tomu založit ten spolek. Protože Peťa hrál fotbal a chtěl mít fotbalový klub, tak jsme založili fotbalový klub. Ale abychom mohli hrát turnaje, zápasy, jakoby oficiálně, abychom mohli hrát soutěž, okresní soutěž, tak jsme museli mít IČO, museli s ním mít nějaký spolek. Tak jsme založili AV Roma. Já jenom dodám vlastně k tomu, že vlastně proč ten fotbal taky vznikl. Víme všichni, že v Chánově tady ty děti kopou pořád míčem a to. A my jsme se tak nějak na to podívali a říkali jsme si, tyhle ty kluci jsou docela dobrý, umějí to s míčem, tak ten fotbal založíme. No, v začátku to nebylo úplně, jak jsme si představovali, ale nakonec jsme začali vyhrávat soutěže, takže s tím myslím. A ten fotbal byl vlastně za odměnu. Ten nebyl, protože si každý přijde zakoupit si a jde domů, no, to ne. Tam to bylo za odměnu. My jsme kontrolovali žákovské knížky a kluci hráli podle toho, jaký měli výsledky ve škole. Protože my jsme jednou takhle spolu chodili venku a říkali jsme si, proč ty naše děti jakoby se nevyučí, je tady nízká vzdělanost. Ty naše děti tady do těch školy chodí od první třídy, spolu se tady narodí, spolu tady rodí děti a spolu tady umřou. A jeden ze sta se dostal do učiliště, který a vyučil se. Tak jsme pátrali potom, proč to tak je. A zjistili jsme, že to není tím, že ty naše děti jsou hloupí, nebo že by se neuměli učit, nebo to. Ale hlavním důvodem bylo to, že neuměli komunikovat s neromskými dětmi, s gádžovskými dětmi. A když šli na tu střední školu nebo na nějaký učební obor, tak většinou z 99% tam ty utekli jenom proto, že to prostě neuměli. Neuměli s nimi komunikovat. A když jste začali ten fotbal, dařilo se vám tady to? Co tady to se povedlo hodně, protože ty naše kluci se vlastně z těch okresní soutěží na tom hřišti setkávali se svými budoucími spolužáky na ty střední škole. Protože když hrajete soutěž, tak oni na tom hřišti nemůže být nikdo starší ani mladší. Tam musí být většinou stejný věk. A povedlo se to. Jak jste financovali fotbalový klub? My jsme nikdy neměli žádnou dotaci, my jsme nikdy neměli žádné granty. Hodně nás podporovalo město, ale jako asi jako každý jiný fotbalový klub. Formou žádostí, dotační tituly takový, nikdy jsme nedostali nic navíc. Vždycky prostě to bylo podle toho, kolik jsme měli kluků. No, hlavně tam potom nám pomohla apoštolská církev, že založili, udělali takový projekt takový, ne, 101 sponzorů. A z celé republiky nám přispívali lidi, 50 stovků, jak měli. Na to, že jsme pak byli i vlastně přítelkou, Chánově domluvený, docházku dětí, já nevím co všechno, a říkám, podle toho ty kutí hrávali. A co myslíte, chlapi, povedla se vám ta integrace? Povedla se, no. Povedla. Určitě se povedla, protože ty naše kluci, to byla jediná podmínka, že u nás můžou hrát. Byla podmínka to, že ty starší dorostenci, že nastoupí na učiliště. Povedlo se nám tam dostat, já nevím, asi 11 kluků, ne? Nebo prostě celý ten manšaft těch dorostenců. Ale vydrželi tam rok. Byli tam rok, úplně zapadli, protože se znali s těma klukama, že jo, měli to jednodušší, chodili rok do školy. Ty kluci chodili krotku, dokonce i jsme přibírali nějaký gáčovský kluky, že jo, z té školy hráli za nás. Přebírali jsme si s klubama potom i kluky fotbalisty. No ale bohužel za rok nám, tady máme jednu proromskou organizaci, ve které není ani jeden Rom.
založili tady učiliště, já nevím, co tam mají, nějakého zahradníka, nebo já ani nevím, co tam mají. No a znáte to, no, tak rodiče, je to stálo peníze, že jo, ty cesty do té školy a to, no tak ty děti přetáhli sem do Chánova. Takže vlastně zničili celou tu naši práci, ten náš cíl vlastně zničila ta organizace, co je tady. No, jediný, zůstali tam dva kluci, viď, a ty mají dneska maturitu. Jak jsem říkal, že to mělo ten integrační cíl, tak my jsme vůbec nevěděli o tom, že ten fotbalový klub vlastně bude mít nějaký výsledky. My jsme chtěli jenom dostat, prostě spojit ty dvě etnika, tu gádžovskou a tu romskou kulturu, ty povahy do sebe, aby to vůbec nepočítali s tím, že něco bude vyhrávat. No ale pak to přišlo, oni ty kluci začali makat, prostě bavilo je to, měli to rádi. No a na tom hřišti jsme viděli, byla nádhera. Jo, oni když kluci prohrávali, tak brečeli na hřiště, já jsem brečel na tribuně, třeba. Já jsem řval, ale ještě bych chtěl dodat vám to. Ale nesmíme taky zapomenout na Jindru a na Ládu. No ježišmarja, no to určitě ne. No, bez nich by to nefungovalo, to určitě. Jako, to je pravda, by to nešlo. Ale jako začátky, určitě začátky byly pro nás dost těžký, protože když jsme přijeli na zápas, třeba někam, kde nás nikdo neznal, jo. Začátky, tak před náma zabývaly kabiny a všechno, protože se báli, ale nám to už řekni. Pak se nám omluvil jednou, nebudu říkat kde, tak když jsme tam hráli první zápas, tak před náma skoro všechno zamkli, nikam nás skoro nepustili. A když jsme hráli odvetný zápas, nebo odvetný, tak přišel za náma ten předseda toho klubu a omluvil se za to. My jsme vůbec nevěděli za co, jako se omlouvá, ne? A on řekl, chlapi, víte, a stýděl se sám za svoje předsudky, stýděl se za to. Že říkal, vy jste úplně normální, úplně jako každý jiný. A to, jako když si na to dneska vzpomenu, jak ještě dneska mám. Jo. Dobře, takže fotbal jsme probrali. A chtěl bych se zeptat, vy jste založili taky Averklub? No máme tady taneční kroužek, hudební kroužek, knihovnu Josefa Serinka, výtvarný kroužek. A hlavně to všechno funguje na tom, že si ty děti aktivity vymýšlí sami. Tak Averklub vlastně vzniknul na základě knihovny Josefa Serinka, protože my jsme měli nejdřív takovou malou fotbalovou klubovnu tady v bloku 11 Kočárkárně, kde jsme fungovali, já nevím, 7-8 let a vlastně jsme nepotřebovali větší místnosti. Ale protože přišla ta knihovna, kterou Laďa Gažiová s Markétou Strnadovou přestěhovali z Prahy do Chánova, chtěli, aby ta knihovna byla blíž Romům tak nějak. Tak jsme se do té knihovny nevešli, do té Kočárkárny, protože začali chodit zkusti studenti a chánovské školy, tam ze školy tam chodili děti a tak, jakoby koukat na ty knížky. No, tak jsme se dohodli, že si pronajmeme od magistrátu bývalou školku. No a proto se vlastně na tom základě vlastně celkově vznikly ale. To je Martin Cína, to je učitel tance, který tady učí holky už 3 roky. Taky po svý práci, ve svým osobním volnu. Zrovna mají trénink dneska, holky mají taneční ten kroužek. Tak co nám k tomu řekneš, Martine? Řekni nám něco taky. No tak já hlavně bych sem chtěl říct, že jsem spokojený s tím, co jste jako provedli za práci, tady otevřeli ten Averklub, pomáháte těm dětem se trošku vyvíjet, někam s nima chodit, ale problém je v tom, že ty finance tady nejsou takové, jak byste potřebovali. Já taky někdy jsem tady s holkama, dělám to po práci a i jsem schopen bez peněz to dělat. A teď se holky rozhodli, že chtějí tancovat romský tance, kdyby to nechtěli, jak je to možné? Já nevím, jak jsme k tomu došli, no, že chtějí... Ty starší holky to nechtěli, to vím. Ty starší ne, ale tady ty mladší holky, oni to chtěli, no. No, tak se ženeme něco, uvidíme. No, doufám, že se něco povede a že snad to těm dětem splníme, no. Dobře, díky, Martine. Nemáte za co. Jo, oni přijdou jednou, že chtějí vařit, pak přijdou, že chtějí šít, pak přijdou, že chtějí číst, jo. Hlavně romský chtějí číst, no. Je to takový prostě, není to tady takový, jako je to tady třeba v tom druhém spolku, tam když ty děti jdou do toho druhého spolku, tak než si vůbec začnou hrát, tak musí vyplnit nějaký papír. My jsme v otevřený spolek, tady jsou dveře do kořán, sem chodí děti, kdy chtějí, odejdou, kdy chtějí. No, je to takový prostě klubovný, není to nic. Vlastně ten návrh je proto, že vlastně, když se na to podíváme trochu blíž,
tak ty děti, i přesto, že tady je nějaký spolek, nebo já nebudu jmenovat, tak vlastně ty děti neměly kam chodit. Takže nás taky napadlo, proto pronajmout tu školu. Dobrý holky? Jo. Co, ty jsi taky vařila? Jo. A co jsi dělala? Bakla, cibuli a česnek. No a ty jsi loupala brambory? Jo. A ty? Taky. Taky jsi loupala brambory, jo? A povedlo se vám to? Mhm. Jo? A co jste vařili ještě tady někdy? Palačinky. Něco tady nebylo. A polivku. A polivka vám chutnala? Jo. A příště budete vařit co? Já nevím. Guláš. Ještě jedna otázka na vás, když říkáte, že na to nemáte peníze, odkud je berete, nebo jak to financujete? Tak teď už je to jednoduchý. Tenhle rok jsme získali zakázku od technických služeb města Mostu na údržbu a úklid veřejného prostranství Chanova. Máme za to nějaký peníze a ten zisk z toho všeho jde do Averklubu. My jako vedení Averklubu, my to děláme bez nároku na honorář. My z toho nemáme nic, my jsme všichni zaměstnaní a všichni to děláme ve svým osobním volnu. Pracují tady s náma naše ženy hlavně, že jo, ty to taky dělají zadarmo. Těžko se schání peníze třeba na akce pro děti, na Mikuláš, vánoční nějaký tyhle ty akce, besídky pro ty děti, aby mohli předvíc to, co se naučili tady. Dneska je tady druhá skupina, vždycky chodí jenom holky, protože holky to mají jako povinnost před taneční. Protože tady ten kroužek je takhle. Taneční kroužek je za odměnu, když budou chodit sem do té knihovny. A vy nechodíte tancovat, tak jsme si vás odchytili. V ruce máte papírky, kde máte napsaný romsko-český slovíčka, protože ani jeden neumíte romsky. Ty umíš romsky? Ty? Já. Neumíš. Ty? Fakt neumíš ani slovo. Jako
A jenom zprostý, jo? Ty umíš romsky? Trošku. Tak mi řekni, co je, jak se řekne romský chleba? Maru. No. A jak se řekne romský třeba chlap? Čirikuš. Murš. On umí trošičku. A jak se řekne romský ptáček? Čiriku. No tak vy umíte někdo. Tady pište? To vlastně on má v ruce ten papír. Takže otočte to. Tak. Otočte. Otoč to. Mirko, a když ti někdo řekne, že jsi cigán, vadí ti to, nebo chceš, aby ti někdo říkal Rom? Chceš, aby ti říkal Rom nebo cigán? Rom. Rom. A ty? Rom. Ty? Já. Rom. Rom. Ty? Rom. Rom. A děti, víte, včera to jsem se ptal, to se ptáme furt, po každý se ptáme všech dětí. Víte, co to je rasismus? Jo. Co to je rasismus? Ale měl jenom jeden. Slepice. Slepice je rasismus. Ty jsi slepice. Jakože někdo nesnaší jakoby to, třeba, jakože my nesnašíme jako gáče, to vlastně. Dobře. A může být rasista i černý člověk, nebo jenom bílý člověk může být rasista? Jenom bílý člověk může být rasista. A myslíte si, že rasismus je dobrá věc? Ne. Rasismus si nezaslouží žádný člověk na světě. Nikdy v životě, i kdyby byl žlutý, zelený, oranžový. Vždycky prostě je špatný rasismus. Čau, kamaráde. Jak to mě vyhojí? Ne, tak mi to přišlo logicky, ne? Když řekl on zoomin, a ona řekla polívka. No. A jí dal otázku, jak se, co to je máro. No, ona si myslela, že to spojí je s tou polívkou. Polívkou, no jasně. Že holka to polívka. Za nás teda aspoň. Za nich ne, to mám jenom česky. Málo, který lidi mluví na bojíči cigánsky doma. Málo, hodně málo. Ruce, jak se řeknou? Na ruce. Ruce. Vlasta. Nohy. Pindra. Protože to říká máma, táto, kam to říkalo pindra. A jak se řekne, když dáte polivku, jak se řekne? Zumi. Tak. A v čem se váží ta zumi? Na dobrou tost. A jak se řekne? Tak. Nemohlo napadnout, že tady to? Thank you.
cesty, všechny dlouhý cesty jsem na ní nezapomínal. I přes ty nekončící noci, kdy bez ní jsem já usínal. Pretuteme báre z čaje unžara vás. A kanapáž mám desal, ty revuš tam meču mi dává. Jenom s tebou nepřemýšlím nad ničím jinou, mě už štěstí ani nečeká. Teďkom bohužel třeba jsme ještě nesehnali ani pro děti na Mezinárodní den dětí. Ještě nemáme žádný korunu, takže nevíme ani jestli letos ten den dětí bude. No. Takže bohužel s penězma je to špatný. No. Hlavní důvod toho bylo to, že jsme ten Chánov jako sídliště mělo strašně negativní pohled na, majorita měla na Chánov strašně negativní pohled. Byl odsuzovaný všechno a hlavním cílem toho všeho bylo změnit ten negativní pohled na Chánov jako majoritní společnosti města Mostu. A myslíte si, že se vám to povedlo? Já si myslím, že jo, protože v dnešních novinách nebo dneska se o Chánovu už nemluví jako o vyloučené lokalitě. Už to není takový nebezpečný místo. Tak vám představuju Štefana Cicka, je to pastor apoštolské církve Chánov, jak jsem už o něm mluvil, o té apoštolské církvi, které nám pomáhali s fotbalem a pomáhají nám i dál. Co by si nám řekl, Štefane, jak se ti líbí naše spolupráce už 11 let, 10 let? Tak co bych tomu mohl říct, jsem rád, že můžeme spolu spolupracovat, protože ta spolupráce je opravdu dobrá a jsem rád, že to, co se tady započalo v této službě a tady v té spolupráci tady s klukama, s Averoma, tak se to tady změnilo k dobrému tady na tomto sídlišti a je vidět, že to přináší takové dobré ovoce. Takže díky Bohu za to. Tak aby bylo vidět, že fungujeme pro celý Chánov, tak jsme v roce 2019 založili, vymysleli takový projekt ve spojení s nájemníky všech baráků. Nazvali jsme to Sám si zničil, sám si oprav. Nabídli jsme to magistrátu města, těm se to moc líbilo. Podstata toho projektu je, že magistrát dá materiál a my dáme ruce, sami si to opravíme. Tenhle ten vchod, ještě předtím, než jsme se do toho pustili, tak jsem nechtěl chodit na něj doktor, co si budeme kecat. Dneska tady vidíte výsledek. Jo, že fakt to funguje, ten lidi si to udržují, mají tady svýho domovníka, kterého si sami složili. Složili si domovní řád, který dodržujou a prostě to funguje. A i to je další důkaz toho, že k tomu, abychom měli kolem sebe čisto a pořádek, nepotřebujeme žádné dotace, granty, ani žádného vajdu, ani žádné velké organizace, které se na takové věci obohacují. Je to jenom o tom, aby lidi měli chuť a šli do toho. Tak, podívejte se na to naše hřiště v Chánově. Všude se říká, že to Chánově nevydrží. Podívejte se, je to nějakých 90 let a je to jak nový podat. Takže toto je vlastně první barák, který se opravil své pomocí lidi. Jak je to bylo úplně? No, ten jediný barák, kam ještě kam chodí pošta. Teďko, protože jinak sem pošta nechodí, protože už mají zvonky, mají poštu, mají stránky. Takhle chceme, aby vypadal celý Chánov. Takhle to dopadne prostě, že bude vypadat celý Chánov. Takže teď jsme u bloku 2 v Chánově. Materiál od města jsme už převzali, už by se tady na to mělo pracovat. Jo. Jsme rádi, že město s náma spolupracuje, že bez ní by to asi nešlo. Že nás berou jako partnery. Ano. A
Říkám, další reportáž bude někdy, až to bude hotový, abyste viděli, teda, že opravdu se tady na tom něco udělalo. Jinak věřím tomu, že to všechno dobře dopadne. Vždycky most.